Hlohovecké ulice hned 2. ledna ovládly Tři králové. Toho rána zde jako v jedné z prvních obcí začala i 16. Tři králová sbírka. Tradice, která vychází z biblického evangelia svatého Matouše, se letos konala již po 16. pod záštitou Charity České republiky. Koledníci se vydají do ulic a vybírají dary pro potřebné. V kostele svatého Bartoloměje monsignor dr. Karel Janoušek požehnal koledníkům jejich pouť. V přímluvách prosíme za to, aby ti koledníci se šťastně vrátili domů, aby s těmi, se kterými se setkají, toto požehnání také jim přinesli. No a na závěr se pomodlíme modlitbu Otče náše a je pokropení svěcenou vodou a tím končí vlastně ten příběh. Jsou vysláni tedy ven, oni jdou k těm lidem a vlastně připomínají jim ten příběh z toho evangelia toho Matouše. Ti tři králové, to byli mágové, kteří přišli z východu, šli za hvězdou, která se jim ukázala, a oni přišli tedy do Jeruzaléma, aby se tam poklonili izraelskému králi nově narozenému. Tam v Jeruzalémě se dozvěděli, že ten král podle písma by se měl narodit v Betlémě, šli tedy do Betléma a tam se poklonili nově narozenému, tedy králi Ježíši. Tradici tří králových sbírek koncem 90. let obnovil pan Jaroslav Kopřiva. Dnes se jedná o největší dobrovolnickou akci v České republice a její úspěch závisí na aktivitě, vůli a ochotě koordinátorů, koledníků a dárců. U nás v Lhovci jsme se okamžitě hned při vyhlášení toho prvního ročníku Tří králové sbírky k tomu přihlásili a vlastně od té doby jsme nevynechali jeden jediný ročník, takže ta letošní Tří králová sbírka v Lhovci je už 16. Tady tu sbírku už dlouhodobě vlastně pomáhá organizovat Charitě České republiky pan Josef Lašic. Je dlouholetým, vlastně celých těch 16 roků je asistentem sbírky. Je to 670-letý pán, který shodou okolností v letošním roce teda je se svou paní na pobytě na svatém Hostýně, ale jinak skutečně myslím si, že mu patří poděkování, s jakou trpělivostí a s jakou laskavostí se o to organizování té Tří králové sbírky stará. A vlastně jeho početní vnuci a vnučky jsou a vždycky byli jádrem právě těch skupin, těch koledníků, postupně dorůstají, takže dneska už jsou to vedoucí skupinek a myslím si, že mezi nimi vyrůstá následovník asistenta sběrky v Lhovci. Koledníci jsou rozděleni do skupinek a v každé z nich musí být úředně ověřená pokladnička. Pokladničky se uzavírají už den předem na obecním úřadě, takže každá ta pokladnička je přelepená a označená razítkem obecního úřadu Hlohovec. Vedoucí té skupinky má jmenovku s potvrzením, úředním potvrzení teda o možnosti konání té sbírky. A samozřejmě důležité je tam to logo toho organizátora té sbírky, to je Charita České republiky. Bez tohoto označení by skutečně raději nikdo nic podporovat neměl. Vestibul místního kulturního domu poskytne zázemí jak pro zahřátí koledníků, tak i pro ukončení sbírky a spočítání celkového výnosu. Ten letos činil 59 300 korun. Dále budou výsledky oznámeny v místním rozhlase a v kostele. Tří králová sbírka ovšem nemá pouze finanční smysl. To, že chodí ty místní děti, mají nějaké oblečky, zpívají koledy, víceméně zdařile, navazují na nějakou tradici. Ahoj, nejste vy tří králové. Jste? A co nám nesete? Za každou takovou účast toho člověka v jakémkoliv věku na takové akci je vítaná, protože říká, ano, jsme tady, bydlíme tu, žijeme tu a něčemu pomáháme. Co děláte, když koledujete? Zpíváme. A baví vás to, rádi zpíváte? Jo. A jo.